Vybírejte si brýle z pohodlí vašeho domova. www.optikdodomu.cz Vy jste k novému protiepidemickému systému PES v tiskové zprávě Hospodářské komory řekl, cituji, parametry protiepidemického systému znemožní základní ekonomické fungování celých sektorů ekonomiky v řádu mnoha dalších měsíců. Tento stav povede k hlubokému propadu ekonomické aktivity, faktickému konci řady firem a živnostníků a významnému propouštění zaměstnanců. Takže chápu to správně, že dneškem podle vašeho názoru přestává fungovat nebo přestávají fungovat celé sektory české ekonomiky? A samozřejmě, že ne. My jsme to uvedli proto, protože jsme cítili potřebu se nějakým způsobem vymezit proti tomu, že se s náma nikdo o tom nebavil. A že se opravdu obáváme, že ta rizika jsou taková, že některé sektory ekonomiky, které zvláště ty, které byly zasaženy už první vlnou pandemie, když bude opravdu to na ně hodně tvrdě, dopadne, už vlastně v některých oblastech dopadá, že opravdu tyhle ty rizika proti tomu stavu, který byl třeba přes léto, tady jsou. A jenom říkám, že se s vámi o tom nikdo nebavil. Tak, jak jste se dozvěděl o tom psu? No, popravdě řečeno, my samozřejmě máme šikovné spolupracovníky. Tak ono to opravdu proběhlo ten minulý týden tak, že jsme prostě přes naše osobní kontakty, které máme, dostali první verzi té tabulky a mám tady tu tabulku, tu původní, tady mám tabulku s našimi připomínkami. Vy tady, když vezmu ty jednotlivé ekonomické aktivity, ke kterým se vyjadřujeme, my se nevyjadřujeme ke všem, jo. Počínaje těmi podnikatelskými subjekty výrobní a skladové provozy, což je třeba průmysl, přestravování, nákupní centra, maloobchod, tak tady můžu vám to ukázat na kameru. To, co je červeně, byly naše připomínky. To jsme chtěli diskutovat. My jsme dokonce netvrdili, že úplně všechno musí takhle být. A chápu to správně, nikdo se s námi o tom. A vy jste předem tu informaci, jak pravděpodobně tahle ta tabulka, ten PES bude vypadat, neměli. My jsme třeba, že bychom ji dostali oficiálně, že by nám ji někdo zaslal s žádostí o komentář. Se ptám. To nebylo, my jsme ji získali a musím říct, že třeba pan ministr Havlíček se s námi, co je dneska středa, jestli se nemýlím, takhle týden večer opravdu poctivě hodinu a něco bavil. Já si myslím, že pan ministr Havlíček nakonec velmi tvrdě se snažil za některé ty naše požadavky, třeba konkrétně to, ten limit 15 versus 10 čtverečních metrů na jednoho zákazníka. O to se snažil velmi tvrdě bojovat, ale mně se dokonce nelíbilo takový celý toho vzduší. Já právě vezmu tenhle příklad. On se zdá, že to je jedna z mnoha věcí, jestli 15 čtverečních metrů nebo 10 čtverečních metrů na jednoho zákazníka. Ale ty, kteří opravdu podnikají, Svaz obchodu a cestovní ruchu, Asociace nákupních center nebo obchodních center, tak ty říkají, že tohle zrovna je parametr, který je úplně zásadní. A že se obávají, že když to bude těch 15 metrů, že se budou vytvářet fronty, což teda, i když dneska to žádný kolaps nebyl, tak zase já mám zprávy, že před některými nákupními centry ty fronty se už vytvářely. A zase ale jiné zprávy říkají, že před těmi nákupními centry se ty fronty vytvářely v momentě, ještě než otevřela ta nákupní centra a že pak to, se to celé to je, to uvidíme, jak to dál bude. Ale já jsem chtěl, že jsem chtěl třeba po té vládě, dobře, máte nějaké matematické modeláře, kterými je teď nasloucháno. Souhlasím s tím, že oni varovali na konci léta a možná ta společnost je tolik neposlouchala. A já jsem řekl, dobrý, a vy, když zatraceně trváte, že to musí být těch 15 čtverečních metrů, a ty obchodníci říkají, že to právě je hodně takový důležitý parametr. Tak já se ptám, protože jsem se za svého mládí 10 let zabýval matematickým modelování ekonomie, tak tam se dobře, když tam přehodíme ty parametry, proženete to tím modelem, opravdu to máte statisticky i matematicky dokázáno, že nesmíte tohle. Dostal jste odpověď? Nedostal jsem žádnou odpověď a dostávám spíše odpověď, že tito lidé se skoro teď s nikým nechtějí bavit a já nespochybňuji jejich profesionalitu. Ale já si myslím, že jedna věc je být velmi kvalitní v oblasti nějakých matematických metod a předvídání. Druhá věc je, když nemám opravdu ten prst na té ekonomické realitě, že se s těma lidma z té ekonomické reality bavím. Třeba by nás přesvědčili. Mluvím především o lidech, které jsou spojeni s tím matematickým modelováním, ti modeláři lidí kolem CERGE, BISOPu. Já jsem mluvil s panem Levinským, což je člověk, kterého si velmi vážím profesionálně. Chtěl jsem s ním nějaké jednání, odkázal mě na svůj web a vlastně dál jsme. A já moc se omlouvám, zrovna BISOP, vy jste úplně přesvědčen, pane Dlouhý, že oni jsou ti, kteří dávají tomu expertnímu tomu. No, vy jste se mě ptali, tam
zdravotnictví. Ano, lidé z BISOPu tam jsou tam lidé z CERGE, ale já jako vůbec je, já zaprvé nespochybňuji jejich profesionalitu. Já hlavně tvrdím, že jedna věc je modelovat a druhá věc je mluvit s těma lidma z praxe. A to se prostě nestalo a proto jsem považoval za nutné se nějakým způsobem vymezit. To, co jste nás citoval, byly možná tvrdý formulace, víte sám z public relations, že když chcete zaujmout, musíte něco tvrdě napsat. A taky jsme byli slyšet. A byla velká pozitivní odezva ze členské základny. Ale ta členská základna je víc naštvaná než já, třeba jejich prezident. Jsou hodně naštvaní? Z části ano a hlavně z tohohle důvodu, že mají pocit, že se s nimi nikdo nebaví. A aby bylo jasno, já jsem včera nebyl na národní třídě. Já si myslím, že roušky je nutno nosit. Já vnímám, že covid je obrovský problém. A rozumím, že prostě možná v létě i podnikatelé přispěli k tomu, že se rozvolnilo hodně rychle. Já to všechno chápu, všechno vnímám, ale ať se s náma někdo sakra baví.